Jou, jou, jabadabí, plusy po moři v posádce svý, zažiju tisíce dobrodružství, jsem velký pirát. Jestli chceš opravdu svobodný být, musíš být pirát. Jou, jou, jabadabí, pluju si po moři v posádce svý, zažiju tisíce dobrodružství, jsem velký pirát. Jestli chceš opravdu svobodný být, musíš být pirát. Jo, jamadabí, pluju si po moři v posádce svý, zažiju tisíce dobrodružství, jsem velký pirát. Čus, já jsem další vydat, který máme další mapu, a to se jmenuje tentokrát Double Drop, kde se mnou Porty. Čus! Tady ten náš velký pirát. A jedná se o mapu, která má trošičku napodobení na jakoby dropru, jestli to všichni znáte dropru, já myslím, že jo. Takže já už to asi nebudu nějak trošičku prodlužovat, asi se rovnou do toho dáme, takže neba to, pojď Porty! A co je pomoc? Takže co to tady máme? Tips, máme koukat na ty tipy prej. At the bottom, both players must hit each button at the same time. Aha, takže teďko si spadneme a... Tak ok, tak jdem. Tak nic. A počkat, tak co teda? No, nedal jsi to? Musíš, to je dropper, že jo, musíme vyhybat se. O! Oh, hele, ono stačí, že se trefíš do ty jedný škvíry a letíš jenom dolů. Teď leď první, já ti nepřekážím v ničem. Fuck! Jak to, díky, já jsem tam do toho bohu... Tak znova, pojď. Tady je button, mám ho zmáčknu, může být... Ne, najednou to máme zmáčknu, nemačkej to. Ta-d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 a-
asi na třetí pokus, nebo na kolikátej. Badadadadada! Čau. Ahoj. Ahoj. Jaký button? Počkej, teď jsem hrát tak... Jo, tak počkej, že 3, 2, 1, teď. Já to nedosáhnu. Musíš vyskočit. Je to... Je dobré. Tak os... A! Oh, nice. Co to? Motherfuck. OK, takže další tip, počkej, co tady máme? Whoops, whoop you like parkour, aha. Profesionální tip, Vendaliho. Jdeme, skvělý, úžasný. Tak jdeme, jdeme dál. Nechci nic říkat, ale je to úplně v pohodě se skákat a zabilo mě to. A jsi velký pirát. Jo, jaba dobí. Padám. Ne, já jsem byl u toho! Kriste, pane, to říct, jako pochop to, tyjo. Jsi prostě dropper, Vendali, buď v klidu. Yes, jsem dole. Já ne. Ale je tady nějaký parkour, takže já už běžím hned na parkour. To bude úžasné, to se zase já zdržím. Ne, to není možný, pomoc! Co? Je to prostě nejde, já to prostě seskáču úplně noobsky. Tak jo. No prdele, teď klasika, už to ne... Klasika, že jo, klasika. Teď už to ale nepůjde, protože teď když... No má, ty to neseskakuj, já jsem to taky neseskákal. OK, ha. No ale já nevím, kam mám potom mít jako, když to jako doletím dolů a to nechci zkazit. Do vody musíš, ne? Jo, jo! OK. A jsem taky nedal. Porty, co to tam tvoříš, tak ne, to není možný, bože, já to se skáču normálně, já to kašlu už. To není možný, ne, já padám! Ne! Ty vole, já se na to můžu vykašlat. Nechci říkat prostý slova, protože to není slušný. Jabadabí. Je mi 9. Je mi 9 a jmenuji se David. Tak jo, už to dej. Já nemůžu dát ten parkour furt, a teď tím, že tady nejseš určitě, já to vím. Illuminati. A já tady hodím peaceful. What the fuck, co to je? Difficult, D-P-A-C. Ne? Vždycky jenom ta blbá díra, já se ty díry prostě netrefím. Může a to už musíš dát. No já tak. Já jsem od toho, to není možný. What the fuck, jak si to mám dostat, sakra? What the fuck, když jsem se toho nedotk. Je to prostě během letu zabilo, a to jsem se ničeho nedotk. A zase, what the fuck, to co je? Si, ti to zabije během letu. No ale fakt, mě to zabije během letu. Už po třetí. Zase jsem se, hej, what the fuck, co to je? Já nevím. Počkej, já se asi něčeho dotýkám možná. Nedotýkám, co to je? Jseš velký pirát, co ti... What the fuck? Kam, já to se skáču takhle, jo, už na to nemám nervy. Jo, já mám nabí. Jo.
A mě to furt trvá, ale tam timelapse normálně, to není možný. Kam mi říkají, jako kam já se mám sakra dostat tamhle, nebo kam jak se mám dostat sakra? Já to přijdu, až tam dostanu, já jsem skiller úplně, ale nejdřív musím se spadnout. Já jsem zvědavej, tak pojď. To fakt nejde, já si... Je to pač, zabě... pač! A já nevím, čím to je, to fakt zabije během pádu, já si s tebe nedělám srandu, jako fakt je to nějaký, jakože postižený. Jsem zvědavej, těkaj, padej! Tak já tě portu, Kriste, pane. Ne, tak se to neplatí. Ještě párkrát to zkusím a pokud už mě to budeš štvát, tak mě porneš a teďkom jsem padal moc rychle. Padáš moc rychle? Tak, dobře. Ne. Co si děláš, to si děláš, prdál. Sem se mám dostat, nebo já fakt nevím, to. Jo, jabadabí, plusy porádi v posádce. Jo! Jo, ty jsi to dal, jsi hustý. Ne. Tak, tak. Mi, řekni mi, co tady máme teda dělat. Já ti to ukážu, hopla. Jsem teda fakt zvědavej. What? No, a co tam? Hop, dobr. Já vím odkaď, já to vím, já to umím, já jsem trénovaný profesionál. A já to vidím, tam, oni tady jsou v těch dírkách, oni tam jsou ty, batny. Takže musíme najednou skočit a bouchnout tam do toho. Jo. To si děláš srandu, to skupuji už. Batny, WTF, co to? Takže hej, pojď nomá tady na ty schody, pojď. Ne, ty musíš na ten druhej. Co? A musíme jakoby skočit takhle. Oh, já tam byl! Já jsem... Aha, tak my musíme vyskočit úplně až nahoru, tak jo. Já jsem nahoru, tady... na tohle to. No, na ty schody tady, nebo co tady, ten... O, a jsou už v říku? No. Jak jsi to dal? Já nevím, předtím jsem tam skočil a jsem z toho spadnul milem, ale celou dobu se tady o to snažil, už jsem si říkal, to tam fakt asi nejde, jo. A... No to jde, no, tak OK, no. OK, tak zase parkour skilly začínaj, no a ano. Já neskočím ani na ty schody, jako. Hele, já nechci říkat, ale mně přijde lehčí skočit na ty schody, takhle, sakra, než skočit prostě odpáď. Je to tady lehčí, koukej. To nejde. Jde to, když jsem to před chvilkou udělal, co to je za cheat, tohle. Koukej. No. Koukej, dáš mi 20, když to udělám. Dobře. A když to neudělám, tak mi dáš taky 20. Ne. Koukej, jde to, nejde to. A šlo to před tím. Viděl jsi to. No, tak to zkus ještě jedno. A tady budeme mít cenu, když budeme oba na... Zkus to. Ne. Jdeme normálně skočit, až to máme za sebou, já tady nechci půl hodiny skákat, tak nějakej... No, jasně. Mám takový nápad, že bychom skočili z těch schodů jakoby proti tomu a tam by se to dožná došáhlo, koukej na to. No, jasně, takhle jsem to chtěl celou dobu udělat. Jakoby takhle? A nebo to udělat, počkej. No, takže jsme jakože zpátky a bohužel jsme to museli udělat tím stylem, že jsme se prostě tak gamou, no. No, jako, stáhněte si tu mapu, vyzkoušejte si to a napište nám tam krásně, že to určitě jde. Takže tak, že jsme prostě rozdílali. A nebo stáhněte, ani nevyzkoušejte a stejně to napište. Asi tak, no. Určitě to jde! Já už to vidím, to. Tak jo. Takový lami, já bych to dal za 5 sekund, Tak jo, tak jdeme teda, to musíme skočit tam do tohohle výklinku, jestli to teďko nedám, tak tady, dobrý, jsem tam, porty, počkej, pojď si neskočit do toho svýho, že tam takhle spadneš. Ne, musíš tam. Ale co, když to nedám? Musíš. No vidíš to, tak pojď, 3, 2, 1, teď. Tak když nice. Se nepuštíme video na YouTube. Tak, choose the right path and then lock the pressure plate on the bottom. Aha. Co mi to řekl najednou, platíš mi pivo. Fine. What the fuck, co to je? Počkat, máš si vybrat nějakou... Tuhletu cestu si máme vybrat, nebo jakou si máme vybrat cestu? Asi tady tu? Jo, počkat, jo, jestli už to chápu. Je to tady seklo? Tak to asi nebude ona. Da fuck? Hej, co to je? Zabij mě! Ty jsi mluvil jak proxy, ale úplně. Pokud si to taky myslíte, napište do komentářů, že mluvil jak proxy teďko komendali. Ne, nemluvil, tak ale fakt, mě teďko přišlo, že jsi tak mluvil úplně, tak počkej, kam... Tak, a máme si vybrat teda nějakou cestu, takže běž zase tudy, no, tak jdem. Počkej, zase, jak zase? Tam musím... Aha, tak tudy asi ne. Get wrecked. Jo, já teď jdu touhletou cestou? Ha? Mám to. Vždyť já jsem to už našel, tu cestu. Tady pojď, jakoby, no. Koukni se dolů. Ne, tam ne! Teď tu jsem šel minule. Tam pojď, no pojď tam.
Tam pojď. Teď tam jsem šel. Ne, nešel, pojď sem. Teď tady jsem šel minule, fakt. A tady jsem já to nedal předtím, takže takhle. Ale já jsem tady byl, já jsem sem skočil do těch díry, hej kámo, tak to zkuš normálně takhle úplně jednoduše. Počkej, já se proskáču, ne? No, Nesmí se, to není vtipný. To není vtipný, party obřel. Wow. Co je? Get shit. Fuck this! Shit. Hej, víš co to je? Blue Waffles? No, ty? Ne, znáš to nebo ne? Ne. Tak to ani nepíš do vyhledáče na Google do obrázku. Proč? Habička, taky padám. To je úplně humus. Blue Waffles. Blue Waffles. No, ze začátku tam jsou modrý wafle, ale potom tam začne být jiný obrázky a je to úplně hnusný, fujky. No, na Hayporty? Takže všichni povinně vyhledávat. Ne, hele, fakt, to třeba vystříjem, protože to je fakt hnusný, kámo. To fakt, když tam napíš, tak to se i ty posereš. Já když jsem to viděl, jak jsem se malem šel vyzvrátit do hajzlu. Jak tohle, já jsem nedělal skandu. Já. Já to dal! Jo, kámo, pojď si, ty kráso. Debil. Já cítil svoje mokré nohy. Aha. Jestli přes ty moje... Počkej, tady je jenom jeden button. Přes ty moje gumáky. Ne, není, jsou tam dva, ale jeden je skovanej. Vata. To by mě zastavilo. Co ti to zastavilo? No. Z části, ale nechápu co, proč? Počkej, ono nastavilo, musí zastavit oba celý. Hej kámo, se na to můžu vykašlat. Hop. Celkem nechápu, jako. Ale OK. Jo, počkej, tam je pressure plate, aha. Illuminati. Mám to. Tips. One player should stay behind to help. Víš, že jsi to neměl ničit. Co? No, proč máš ten písek, ty jsi to neměl ničit. Já jsem nic neničil, to mi jenom má spadnout do inventáře. Jo, aha, tak to jo. Rovně. Tak jo, tak jdem. Co to je? Aha. Stačilo jenom padat rovně. Jako to je všechno? Na fakt, cože? Jsem velký pirát. Co to je za shit? Co to je za shit? Počkej, já tady je napsaný. One player should stay behind to help the other one down. Use the numbers to help remember the right series of buttons to press. Aha, takže tady bude něco jakože na myšlenku. Jo, tak tady je 1, 2, 3, 4, 5. Takže co to bude? 5. Nebo zelený David. Co to je? Tady píšu 1, 2, 3, 4, 5. A nebo co to je? Aha. Vidíš? Jo, 4, 3. 2, 1. Na druhé straně. 2, 1, no ale... Button. No, ale nahoře tam jako nic nebylo, jakože nějakou kombinaci si musíme zapamatovat teda, no, ale jakou? Ty dáme 2. Počkej, tak já padám. Jakože my jsme 2. Hej kámo, ono to nejde kliknout, děláš si prdel. Tak, počkej, tak se tip. Jo, ono to nejde, protože ono to nejde. To proč? Kliknu. No nevím, prostě jako kdyby tady byla zeď nebo něco, ono to prostě kliknout nejde. Musíš nahoru. Co? Tam až potom to jde, musíš nahoru. Jo, do toho se jak dostanu. No, tady přes tu vodu, pojď. Zapomeň. Tak, a kam? No a teďko jako jaký? Takže počkej, dáme 4. Já jsem chtěl 3, protože 2, jako my jsme 2, že jo? Jednička. He! Jo, počkej! Hustý. Hej, tak ty budeš skákat, běž tam do té vody. Hopla. No a já ti budu tady mačkat všechno možný. O, co to je? Jo, nech to. Ty jsi něco zmáčkl, hopla. Já padám. Hej, tady je nějaký button, počkej, já tam skočím. A tam byl ještě nějaký jakože button v buttonu. Já jsem měl, sakra, co to je? Chápeš mě? Jasně, počkej. Já jsem prostě letěl dolů a tam byl nějaký button, počkej, já tam skočím pro něj. Aha, tak já tam pro něj skočit nemůžu. Tak pojď, no pojď. Nemůžeš odsaď skočit. Co? No, asi ne, tak počkej, takhle, no a pojď, 4, co dělá? Ta něco vypnula. A tu vodu. A 3, co dělá, řekni mi, co dělá 3. Já jsem 4, dej, 3, teďko on zničila glowstone. Dej tam čtyřku. Dvojka. Vypni 2. Jednička. Počkej, jednička. Jo, jednička správně a teďko počkej, já dám 3. To byla dobře předtím, 3. Jak to, že nemůžu dát 3? Tady musíš až sem, 3. Aha, no super, teďko ta voda ale zmizela, počkej, já dám 1. Co zdá předtím, 1 zmáčky? Jedničku dám.
jedničku. Dám dvojku. Co dělá dvojka? Úplný hovno, počkej, nech to takhle. Ok, tak běž teda. Tak, a teďkon zmáčkni čtyřku. Ok. Trojku, no. Trojku zmáčkni. A nebo počkej, dvojka ještě? Prostě, aby teda ten glowstone zmizel, trojku. Ano. Ano. Tak nic. Hele, já mám úplně jiný nápad, ale úplně jiný. Hmm. Hele, když něco zmáčkneš, zmizí ten glowstone tady pod náma. Tady ten. Já myslím, že ne, a hlavně mi řekni, proč tady to... Tak počkej, já jdu něco prostě vyzkoušet. No, prostě... Počkej, saky, já tudy jsem nechtěl. Jo. Já dám reset button, počkej, já dám reset ještě. Tak. Takže dáme jedničku, protože tu potřebujeme, tak. One. Tak. Počkej, ještě zkus. Dvojka, teď mi řekni, co udělá dvojka. Přidáte další dva glowstony, ale počkej, já tam skočím do toho rohu. Tak, počkej, tam je nějaký, hele, nech to takhle, jak to je, a tam je nějaký tlačítko, já ho zkusím, jak padám, sakra, co to je, jak padám, tak já ho zkusím na něj kliknout, protože já tam zopadnu a umřu, že jo. Tak počkej, ještě takhle, a jednička. Ne, nech to, jak to bylo, nemusíš na to kliknout. Počkej, jak si zkusím, co dělá teda trojka? Tam odstraní, že jo, ten glowstone. Okej. Hej jo, tu čtyřku potřebuju, přesně tu čtyřku, jak stejně teď kliknul tu potřebu. Tu ne, která. Ne, mám nápad. Zmáčkej zase zpátky jedničku. No dobře, no. Přesně takhle. A teďka zmáčkej tu čtyřku, jak si mačkal přes tím. Tak, to je dobře, hop. Dobře, sakra. Já se tam taky zkusím skočit, zase dej jedničku. Počkej, já tady mám mrak. Cloud stuff. Si to vypni, já to mám vyplý takhle, když něco natáčím. Jednička. No. Jednička, jo, je tam hop. Jo, to! Co? Padám. No dobrý, teďkon dej, co tam bylo, čtyřka? Tuším, čtyřka, jo, čtyřka dej, čtyřku. Je, počkej. Když dejáš ani tady to první. Tak, jsem tady. Dej čtyřku. A, trojka, čtyřka. Tak, teďkon, jestli to nedám, tak nevím. No super, já to nedal, protože jsem úplnej debil. Co dělá ta trojka teda? Jo, to udělá. Já vím co, ty musíš říct na trojku, kámo, koukej na to. Dělám jedničku. Když no. Tam dolů, to do toho. No já vím, a potom mám jít tamhle, ty zmášíš čtyřku, ty zmášíš čtyřku. Ne, teď ti dám trojku, kámo, čiž na to, teď ti dám trojku, ty vlastně tady na ten prostřední. Teď mi dej čtyřku, já vezu tady na to, potom mi to... Tak asi ne. Takže počkej, takže jednička, víme, že jednička, trojka. Musíme to načesat, hej, já tady mám taky mrak, ty vole, děláš si prdel. Víme, že jednička, trojka, tak pojď na tu jedničku. Jednička, hopla. Tak, teďko je trojka, můžu? Tak a řekněme, až budeš mačkat čtyřku. Já zkusím dvojku. Ne čtyřku, řekněme, až budeš mačkat čtyřku. Tak tři, dva, jedna, teď. Nice. Tak co teď? Teďko jednička zkusím. Dvojka? Regen, mám regen. Okej. Co teďko? Počkej, já se bojím, aby mi to něco neudělalo. Takže to byla jednička, trojka, čtyřka, jednička. Počkej, zmáčkni, ty vole, co bys mohl zmáčknout, zkus zmáčknout dvojku, ale řekni mi 3, 2, 1, teď jo. 3, 2, 1, teď. Já to trefil, ale neskočil jsem na to, děláš si ze mě prdel. Ale prostě věděl jsem, co máme dělat. Dobře. A zmizel ten blok pod tebou, nebo ne? Jo, zmizel právě, já už jim kombinace, jak máme to dělat, takže počkej, jedničku máme, tady zmáčkni, myslím, čtyřku? Ne, trojka. Trojka, teďkon čtyřku a odstartuj. 3, 2, 1, teď. Tak, teďkon zmáčkni, jedničku, myslím, že? Jo, regen. Ano. Tak, teďkon zmáčkni, myslím, počkej, až se mi doplní životy, zmáčkni dvojku, ale řekni 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Tak. Teďkon nevím, co máš zmáčknout, no teďkon se bojím docela. No, já zkusím tu čtyřku ještě, jo. Tak ale řekni 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Ne, čtyřka tam nebyla, ale už jde postup, hele, už jde trošku postup. Počkej, kdy jsem nadal dvojku? Takže si jedničku, hele, dej jedničku, one. Jo, jednička. Tak, jedničku si dal, nádhera. Teďkon dej. Trojka, tři, dva, jedna, teď. Ne, to nemusíš říkat tři, dva, jedna, teď. No, nemusím. Teďkon. Tři, dva, jedna, teď. Počkej, co, ještě čtyřka, co? Ne, čtyři, no, dělej. Tři, dva, jedna, teď. Tak, teďkon to pusť. Ne, počkej, teďkon to pusť. Teď je jednička. Pusto. Tak, mám regen. A teďko bude dvojka, ne? Řekneš, to řeknu. Jo, bude dvojka, ale až to řeknu. Dobře. Tak, můžeš.
3, 2, 1, teď. Dopr, to si děláš srandu! Co je? Já jsem to nezmáčk. Já jsem se na to netrefil. Jsi z toho beděna nevymáčk, říkáš jo. Co to kecáš? Jakýho beděna? Jak to tady padáš? Kamá, nedám ani tady ten první skok už. Jak už jsem z toho úplně vycák... Dej. Máš jedničku, dobrý, běž. Kde je jednička? Tak, pojď. Kde je? No skákej, tady. Tady. No. Ble. Teďko 3, 2, 1, no, potřebuješ? Ne, teďkon. 3, 2, 1, teď. Počkej. Teď to vypni. Já to trefím. Nice. Tak, počkej si na regen. Hej, kámo, mě se strašně líbí, když dáš ten tabulátor. No. To je nice, ty hlavy. Jakový ksichtíky. Tak jo, můžem? Počkej, jo. Dvojka, 3, 2, 1, teď. Zase se to objevilo úplně jinde, to si máš srandu. Vážně? On se to vždycky objeví o kousek jinde, někdy trochu vpravo, někdy trochu vlevo, hej kámo, to je úplně napěst. Tak počkej, já to zkusím schválně. Že jo? Ne, furt jedno to samý. Jednou to bylo, levo, jedno uprostřed, teďko vpravo, kámo, to. Ne. Asi jenom zdáno, tak dělej teďko. Ale tak to zkus to ty, dej tam jedničku, já to zkusím zkusit, jako spadnout, dej tam jedničku, je tam jednička, už koukám. Tak, jo, trojku. Jedničku? Tři. No, trojka. A teďko čtyřku, že jo? No, řekni mi. Odstartuj to. 3, 2, 1, teď. Ne, počkej! Maťoš! Ježišmarja! Já myslím, že bych to startoval já, hele, lepší to bylo, když jsem to dělal já, skákal, ne? Nemyslíš? Možná jo, takže... Ne, tak to asi uděláme, jako jsme to měli. Zase jde jedničku. Reset. Jedna. Počkej, já se pod tím mraky, já mám taky zaplý, jsem se teďkon zapl. Mláček, to kvlátek. Hej kámo, jak můžu vypnout mraky, jo, tady to je. Clouds, ne? Ej, ale ono to je na 1.8 jinde, že jo, já jsem to nevěděl, kde to je. Tak Paťuš! Jo, jabadabí. Tak, můžeš? 3, 4 odstartuj. 3, 2, 1, teď. Nice. Kluku, čekej. No, teď to udělej to co, jednička myslím, že to byla. Tak teďko chvilku počkej, dám si regen. To budeš hodně stříhat, co? Nevím. Nechce se ti, co? Ne. Uvidíme. Tak, můžeš, odstartuj to. 3, 2, 1, teď. Porte! Vždycky tady u toho skoku, já z toho chytnu ty vole jednou rapla. Tak pojď už. Počkej, já skočím rovnou do tamhle toho. Wow. Tak. 3. 2, 1, dobrý. Teď startuj. 3, 2, 1, teď. Tak, teďkon, ještě řeknu, ještě ne. Ne! Kámo, mě to málo zabilo, mě bylo asi tyhle 1,5 srdíčka. Teďkon počkej, teďkon musíš čekat. Tady to je úplně nejtěžší. Tak, můžeš. 3, 2, 1, teď. JA! Tak a teďko nevím, co máme zmáčknout, hele, teďko to nevím. Počkej, jak vysoký bylo tamhle to? Já přemýšlím, že bych rovno skočil tamhle dolů, ale bojím se... Zkus to, pojď. Myslíš? Ty vole. No, co tam? Nevím, co mi to dalo. Nej, tam ještě voda, tam je voda. Jo? Jo, jabarabí. Tak a teďko se musíš, klikněm se sem nějak, musíš dostat ty. No, to přeskáču, s těma vyskočím, pa čau. Bumta. Já, nice, tam trvalo dlouho, tak jej, pojď odstartuj. Jo, 3, 2, 1, teď. To je úplně jindy, to je krásný. Tip. The easiest way is not always the best way or something confuse. Co? Tak nevím. Asi takhle, ne. Dobře. Prej, že the easiest way, nebo což je to? Tam je nějaký zelený button, tak já nevím. Já to vidím na slimeu tam, no. Nedal jsem ho. Vyřekni se to, co je. To je docela těžký, jako zmáčknout to. Prej. Já to klikl jsem na to, co se stalo? Nic. Tak ho rýli. Proč nás to zabijí? Hele, Vendale, zkusím vypadat oba a já tě zkusím strčit na ten sníh, jo. A musíme padat najednou. To těžko, hele, no, jako, to, okay, to, no. To půjde, dělej, pojď. Tak 3, 2, 1, teď. Jde to nějak.
Ne, ty jsi mi bouchnu, jaká úplně do hajzlu. Počkej. Naklikl jsem. Bože! Get wrecked, sakra, to nejde. Ne! Jak? No to je. Jakým směrem? Tam. To je horší než ten slime wall, nebo jak se to jmenovalo? No nási. Sakra. Co s tím sakra? Samý skákání furt. Hej, tak to, počkej. Nejde. Počkej, já to zkusím, já mám takovou taktiku už vymyšlenou. Tak, takhle rovně a... Aha, já koukám blbě. Get shrekt. Jej, pojď. 3, 2, 1, teď. Jo! Tak stůj tam. Já teďko půjdu a zmáčkni to jenom, zmáčkni to. A koukej, co se dole děle. Já to viděl. Drž, to drž viděl. To, drž to, já tam... Ne! Drž to furt, drž to furt. Ne, nejde tečko, teď to zmáčkni. Zmáčkni to! Proč to nezmáčk? Zmáčkni to, mačkni... No tak! Jo! Malem, počkej, ještě jednou. Hele, když na to furt klikám, tak se tam zůstalo. Hej, ono tam zůstalo, ono se to buglo. Dobrý? Ne. Jo? Já se tam vidím buglí, že tam zůstalo. Zmáčkni to, tak. A to tam je? Ne, mi to porte vždycky, co to je? Asi když to z jednou zmáčknu, tak to nejde, když to asi zmáčknu. Vata! Já to můžu zmáčknout jenom jednou, tak dělej, odstartuj to. 3, 2, 1, teď. Ne, mi to vždycky portne, já nechápu, co to je. Počkej, až budeš u toho, tak to zmáčknu sám, dělej, skákej. Zmáčkni to, 3, 2, teď. Co to je? Možná skáčíš do blbý díry. Do jedný, to má do prostředka, tak pojď, teď. No, pst, to se zase netrefím prostě. Tam je takový slime ball, počkej, já se nedám spawn point, jo. Tak, a zmáčkni to. Počkej, spawn point, do prdele, tak já nemůžu. A jo, počkej, opé. No. Port, Pendeli, děláš mi taky opé na svém serveru? Ne, tak šup. No. OMG. Kámo, pojď se na mě, já to zkusím. Já už to vidím, on tam je nějaký ten tripwire, takže já musím dopředu. Jo! Yes! Počkej, já to taky zkusím, nech mě. Já už jenom... Jo, nice, jsem dole, kámo. Počkej, já jsem taky dostanu. Yes. Já se taky dostanu. Musíš, běž na ten horní. Já to vím. Nesmíš do prostředka, ani do stran, prostě horní nebo dolní. Musíš tou dírou. No. Už tady skvěl seš. Vždycky jenom nějaký blbej blok. A drž shift. Co si děláš, prdě? Ne, já už ti portnu, protože už tady byl. Ne, to je dobrý, jo, já se tam dostanu. Byl jsi tady už, já jsem tě portnul. Ale já ty jsi neportnul. Jo. Skoro jsem tam byl. Nech mě, já ta... Tak, a mám tady dvě možnosti, gold a blue, tak já jdu gold. Já jdu blue. Já jsem zlatý. What? Vata. Vendale. Ahoj. A mě hnedkom bylo jasný, že k sobě nebudeme moc, ach jo. Tak jdem. Hej kámo, co to je tohle? To já nevím, jestli to je nějaký jakože... To vypadá jako, zajímavě. Hop, co tady? Hop. Zase můžem... Jo, tady máme, hej. Běž do takový ty dírky tam, no, tady máme takový ty batny, takže musíme oba dva najednou, tak pojď. A jdeme. Jo, taky jde tam obsloha, plesk, jo, další. Jsem tady. Hej, ty jsi bat... já tady nemám baton. Já jo. Kde? A nemůžu na něj došáhnout. Já tady nemám baton. Úplně v dálce bys ho tam měl mít, ne? Ne, nikde. Tak se pojď, hej, pojď se pod sebe, jestli se ti tam náhodou něco neotevře. Ne, tak počkej, já zkusím se skočit. Hele, mám takový nápad. No? Já tam skočím, hopla. Tak a hele, napadl mě nápad, což je úplně, wow, sakra. Hele, něco zkusím. Skočím, co? Ne, počkej. Fakt se ti tam nic neotevře? Mm-mm. Tak počkej. Mačkej to furt, jo. Počkej, já se jenom nechám regenerovat hápka. A furt to mačkej. No, držím to furt. Je se něco? Moment, hop. A tady je button! Stalo se něco? Ne, počkej, já nevím. Jo. A co se stalo? Už to tady mám otevřený. Fuck, co to...
Miss the button up here? Aha. Mám furt mačka ten button nebo ne? Nemusíš už podle mě, nebo počkej chvilku, já tady spadnu dolů. Protože jsem zase spadnul úplně blbě. Takhle, sem. Tak, teď musím spadnout sem. Co jsem provedl? Já nevím. Jak to jsi? Jo dobrý, jak to? What the fuck? Já se v tom teď nevyznám vůbec. Já taky ne. Nedali, já taky ne. Oh, ty taky ne? A to je kvůli tomu, že jsi iluminát. Ty jsi iluminát. Ty taky už. Říkali to fanoušci v komentářích. Oni prozradili. Jo. Tak, já to zkusit znova. Ach jo, hele, tak mám tady teda zůstat u toho buttonu, nebo nemusím? Já nevím, já jsem teda něco zmáčknul a já doufám, že teda snad už by to mělo fungovat. Tak běž dolů zase, jestli tam teda můžeš jít. Můžu skočit úplně dolů. Mačkej. Jo, já tam mám vodu už. Nice. Já už tam mám vodu. Na. Počkej, já se tady teďka musím regenerovat. Kámo, kousek a byl jsem tam. Jo. Tak já už tam jsem. Regen, rychle, já už... koukám voda, takže já už spadám dolů. Nice, jsem dole. Tak co tam máš? Můžem? No, jako já na nic klikat nemusím, ty stačí jenom když klikneš ty. Set spawn, co tady máme dál? The continuous drop. Aha. Tak, to jdem. To bude nějaký ultra těžký. No, možná. Doufám, že ne. Proč doufáš? Já nedoufám. Já říkám doufám, že ne. No jedaby. Kámo, to je nějaký těžký. Aj, to je fakt úplně nějaký těžký tady ty začáteční ty skoky. Hej bacha, potěž tady pod náma. Jsou hradcore. Minecraftcore. To je ještě lehčí než... Něco pro se zdefa. Hardcore metal. Já už možná vím, že tudy. Kámo, to je úplně těžký tam spadnout. Úplně mega, ale já a jsi tam? Já teďkon zkouším, ne, já tam teďkon zkoušel celou dobu a ono je to fakt těžký. Dejme, tam jsou ještě glowstony, že jo, tak počkej, takhle musím. Úplně brutálně těžký. U těch glowstonů už jsem nevěděl. Bože, počkej, tak takhle. Aaaaaah! Bože můj! Kámo, tady ty dropy fakt nesnáším. A proč jsem to vybral? Ty jsi hodné. Já vím. Příště taky vyberu něco. Něco pořádnýho. Něco velkýho, BBC. Víš co to je? No to stanice, že jo? Ne, Big Black Cock. Ježiši Kriste! To by se ti líbilo, viď, pořádně. Nech mě. Omega furt jde na ten samej glowstone! Já se vždycky seknu toho samého bloku, toho glowstone hnusnýho. Kamu to je jak dělat řidičák? Aaaaaaah! Ježko Andrejko by to udělal líp. Kdo Ježko Andrejko prostě... Nejen to ty! Diamant! Já jsem u diamantu! Nejseš. Já byl u diamantu, WTF. Ne, nebyl jsi žádný u diamantu. Byl, já jsem padal v diamantech. Já taky! Co to bylo? To už je konec úplnej. Hej, pak kámo. Pak už to tam až úplně. Co to bylo? To už máš jako další pokračování, to má být continuous právě nějakej. No skvělý, zase jsem spadnul jenom kvůli tomu. A on je to vždycky portne právě jako do nějakého diamantového biomu nebo co, že to. Ale teď jsem byl skoro na konci a neportlo mě to, když jsem byl úplně jakože nahoře, nás to asi portlo jako oba, nebo já nevím. Ne. A ty si propad s tím... Ty co v emeraldovým. Kámo, to je úplně holus. Já jsem se do toho emeraldový ještě nedostal. Kámo, já jsem nějakým emeraldovým a úplně tady skáču divně, hej, WTF, to co je. Nejsi to slimy? No? Ne. Co je? Ty jsi to nedal. Já jsem se musel zabít, že jo? Proč? Ne, já jsem se musel zabít, protože já jsem netrefil, tam byly takový dva glowstone nějaký sráče a ono já jsem to netrefil, že já jsem netrefil jenom jeden. Protože já jsem letěl, musel jsem tam zmáčknout páčky, že jo? A ono to skákalo jenom nějakou chvíli. A já jsem to nestihl zmáčknout.
Tak počkej, já jsem si tady skočil, teďko se regeneruju a půjdu tamhle úplně až dolů. Tak. Spadneš. Já si tady hodím možná ten spawn point, nebo ne? To bude moc lamerské, to nedělej. My jsme lamy, ale. Prosím, nedávejte nám ty diskliky, my potom budeme plakat. Kokos. Fero. Ferko natáčá Minecraft. Jsem, jo, Emerald. Co to je? Tam ty páčky, zvlášť tam ty páčky, co jsou na zdech. Rychle, než to přestane to odrazovat. Jedna. Mám jednu. Já tu druhou nedal už. Pak tam musíš tlačítko a to tě portne zpátky, to tě zabije. No, mě zabilo. Počkej, a ty musíš mít všechny zapnutý, jo? Jenom ty jsou tam jenom dvě. No páčky jsou tady čtyři celkem. Ne, fakt? Jo, čtyři jsou tady celkem. Jak to asi musíš všechny. A musí asi evidentně svítit, protože já jsem jednu vypnul. No tak tu zrovna tu, s kterou jsem vypnul, jsem já rozsvítil. Kriste pane, to ne, to nechceš, už to je půl hodiny, to už tady děláme víc jak půl hodiny. Smějte si vypnul redstone lampu. Tři čtvrtě už tady jedem, ty. Za to ti pomstím. Už to bylo úplně jednodušší. Vypnul jsem ti redstone lampu, za to se ti pomstím. No co? Au. Já se asi fakt budu regenerovat, jo, ale to je asi nejrozumější, co můžeš udělat teďko, to je tu chvíli. A nebo... No, nebo co? Pověz nám to, ty naše princezno. No tak to povedz! Jestli chceš opravdu svobodný být, musíš být pirát. Jo, jabarabí, plusy po moři v posádce svý, zažiju tisíce dobrodružství, jsem velký pirát. Ano, mám to! Jabarabí, já to ne, nemám. Ne, celý, ale celý to nemám. Cože máš koupat úplně? Ne, nech to. Ne, nic si neslyšel, hej, Vendali, fuj, neobtěžuj mě, nešahej na mě. Nešahej mi na něj. To si děláš srandu, to je takový kousek hnusný. Já si hodím spaven po int, tak. Hele, jaká restou lampa, ne. Já to vypnu, ne. Já to zapnu. Jedna, dobře, poslední! Dělej, tref to. Je poslední, kámo, poslední. Tref to. To dáš jenom jednou, ale na to klikni. Jenom jednou. Ano! Co teď? Jo! Ano! Da. Co to je? Thanks for playing! Ano! Jo! A hlavně to byla mapa pro best friends forever. Vendor, ty. Víč? This Vendor, ty power! Bože, jaj. Hej, uděláme Vendor ty power na parodii na písničku Singing in the Shower. Aha. I'm singing in the shower. To vůbec se nerýmuje. This is Vendor ty power. No, asi tak. Jaj, tak já doufám, okay, že se vám video líbilo, bylo to trošičku sestříhaný, protože to, co jsme tady prováděli, bylo fakt hrozný. Takže doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, dejte like, určitě se pojďte tady na tady pirátovský Minecraft kanál, který máte v popise videa. Přesně tak. Pirátovský. A já se vás těším u dalšího videa, čus! Čus!